školství a vzdělávání je hrozně důležitá věc a přitom docela choulostivá. Já myslím, že dnes učitelé taky potřebují, aby je někdo trošku uklidnil, aby si nemysleli, že všechno je špatně. Jedna věc, ale zdá se mi v tom českém školství, nebo nejenom českém, je vlastně špatně, a to je jednostranné soustředění na tu stránku vědomostní. Samozřejmě děti se musí naučit číst a psát a násobilku a já nevím co všechno, ale zároveň jakoby nenápadně přitom se učí jednak vystupovat jako samostatné osoby, proto je paní učitelka volá plným jménem, a zároveň se naučit žít mezi lidma. Když dítě přijde z rodiny, tak tam jsou všichni, jsou si blízky a znají se a já nevím co všechno. Kdežto ve škole poprvé se dítě dostane vlastně mezi lidi, který nezná, a musí se naučit s nima nějak zacházet. A tohle je taky příležitost, kde se vlastně dětem má dát najevo, že existují takové věci, jako je spravedlnost, jako je čest, jako je krása, které všichni vnímáme a jsme na ně velmi citliví, ale skoro nikdy o nich nemluvíme. Tak myslím, že tohle je něco, co by za tu reformu školství stálo.